Petře, start do turnaje si úspěšně zvládl proti houževnatě hrajícímu Gečlovi. Jak bys zhodnotil ten zápas? Tak pro mě to byl, já jsem teď 2 dny nehrál, to jsem se vrátil z Dánska, takže pro mě to bylo, nechci říct, rozehrávací kola. Byl jsem rád, že ten los byl takovej, že jsem se mohl, dá se říct, rozehrát. Hemo mě překvapil, že opravdu se snažil za každou cenu vyhrát, byl na ten zápas maximálně koncentrovaný, což u něj občas nebývá zvykem, ale tím, že prohrál dneska Mixa ráno, tak asi se chtěl zmáčknout. Šel do toho určitě hodně emočně už od prvního balónu v prvním setu, takže to pro mě nebylo tak jednoduchý, jak jsem, nechci předpokládal, ale doufal. Takže musel jsem zapnout během zápasu, nebylo to úplně ideální, protože jsem v té hale tady ještě nehrál letos. Trochu jsem se hledal v tom prostoru, ale nakonec to teda dopadlo tak, jak to dopadlo. No, ten druhý set byl trošku vyrovnanější, nicméně jsem rád, že jsem vyhrál. Určitě v druhém kole ten projev herní bude úplně jiný, než byl teď. Jak vidíš své šance, jsi druhý nasazený, je tady zhruba, já si myslím, 5-6 hráčů, který můžou pomýšlet na vítězství. Jak vidíš své šance, že jsi nasazený jako 2, nesvazuje to? Tak už jsem byl nasazený na turnaj jako 2, už jsem byl i první, takže na ten pocit už jsem zvyklý, tady je to trošku speciální v tom, že jsem doma, takže trochu to cítím, samozřejmě ty lidi, kteří mě znají, tak ví, jak ta situace je tady mezi těma hráčema. Ty, co třeba tady jsou poprvé, tak říkají druhý nasazený, asi by měl minimálně do finále, to velký favorit. I když je samozřejmě pravda, jak jsi říkal, že tady je minimálně 6, možná i 8 hráčů, kteří můžou pomýšlet na vítězství. Mírný favorit je určitě Chetananand z Indie, ale jsou tady další 3 dáni, který můžou samozřejmě překvapit, že budou hrát dobře a můžou taky vyhrát. Takže nesvazuje mě to, ale jsem rád samozřejmě, že to tak je, to nasazení z toho světového žebříčku, a doufám, že ho minimálně potvrdím.